Já tě vítám novýho padlogu. Dneska opět v lisování, věčné slámy. Teď už nám dochází síťovina, takže si ukážeme, jak přendat síťovinu, dát a novou. A ještě doplníme mazání na řetězový převody. Takže to si ukážeme, ať to nemá ty funty na vřízení. Tak si ukážeme toto. Doufám, že jak ten nám tu síť, že se mi to nezaplete, doufám, musíte doufat taky, že ne. Občas se staneš, já vám tam to ukážu. Takže, už to mám červenou, myslím, že už ani nevyjde síť na ten balík. Takže uvidíme. Tak. Uvidíme. Jinak máme krásný den. Už tady cca dva dny a máme požních. Tamhle se čeho taky ječmen slonovnický, to jedu. Ha, ještě vyšel. Na tenhle balík ještě vyšel. Ale uvidíme, jestli vyjde na to právě další. Jinak možná vám přijde divný, proč nedělám všechny řádky. Je to z toho, že už tady bylo do zeleného podrostlý, kor v kolejákách. Takže kolejáky teď vynechávám zatím a uvidíme, jak to bude na večer s nima. Jak tam bude. Ještě bych vám vlastně mohl ukázat píchání jehlou. To bychom se taky mohli podívat. Když vyfusnu balík, tak vám ukážu i rovnou to. Tak. No, tady je víc ty slámy, že jedu těch 6-7, čas 8 z toho, když jedu zpátky, jak těch 8. Ale teď většinou je těch 7, no. 6,5, 7. Kolece těch 500 otáček tam mám. Tady bych mohl trošku přidat. Já okolky mi sbírá Pavel s Fendem. Jsem zkoušel prvelisovat, ale tam má to, jakože je to dost vlhký ty okolky. Takže tam bylo dost zeleného. Takže to svezl na volno. Stele, takže v balíkách by to pak dělalo neplechu. Tak. Jinak se někdo ptá ten válec, ale ten metr mám, takže určitě můžu změřit na ten válec. A teď nevím, jestli bude ta síťovina už, nebo už ne. Se uvidí. Vše furt vychází. Že furt vychází, já už jsem myslel, že už to nevíde, takže on to natočím. A ono to furt vychází, on to radí. Tak. Já děkuji všem, kdo komentujete fadlogy, hlavně vy, na co na to koukáte, že bez vás by to nebylo. Samozřejmě pokud vás něco napadá, co ve fadlogách zlepší do dalších videí, tak mi to napište do komentářů. Budu rád za každý ohled, za každý nápad, který by tam mohl být. Takže určitě to tam louskejte rolu. Budu rád, kolik máme 3 minuty. Krásný. Tak. To valíme. Dělej, jedem. Jo, tady je hodně slámy, tak to jede jak v hutě. No, minulé jsem od Machery, jste viděli, malý hřád, jak 11, no jo. Teď už to tak rychle nevede. No, tak co, už teď si mimo ta síťovina nebo ne? Ha. Tak, teď došla, takže vypnem. Tak. Takže mám si ručku. Tak. Takže vyndáme tohle, vyndáme. Co tam zbylo po síťovině. Tak to si zvedneme nahoru. Tak. To vezmeme.
můžu klidně očistit takhle. Tak. Vložíme sem. Fuj. Tak, odjistíme si kurtu, já si na to vezmu šroubovák. To pak jde lépe. Jo, nožík tady mám, dobrý. Vezmeme si na to speciální nožík, co tam máme u listu. Je malinký. Tak hlavně nestratit. Tak, odkurtujem si to. Tak. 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 Položíme sem. Toto. Tak. Opatrně. Sundáme. Tak. Takže. Teď to si rozřízneme. Opatrně, aby jsme nepořezali síťovinu. Tak. Takže. Šup, šup, šup. Tady to bude vyndat, nebo nebude vyndat tyhle hejzly? Měly být vyndat, viď? No za to, že by měli vyndat úplně v pohodě. Tak, to je ono. Hodíme třeba sem. Když to mohl rozbalit. Tak. Takže. Ty budeš ven nebo nebudeš ven? Tak. Tak. Jsme měli to, si skováme sem. Nebudeme v přírodě dělat bordel, že ano? Takže, jak tam dáme zelená? Zelená, zelená, ono to je fůl, prostě, to je jedno. Takže. Máme konec, začátek konec tady. Tak jo. Vezmeme tu stivinu. Tak. Hodíme si ji na skutky. Tak. A když si hodíme na jinou roh. Tak. Patrně. Takže. Takže tady se hodí. A musí jít do odmotávat od spodu, takže... Jestli mi to zaseklo? Tady, takže. Takže, takže. Musíme to ještě pod tím podhodit. A já potřebuji obrácení tam dát. Obrácení tam potřebuji dát. Takže to dáme obráceně. Takhle jí tam potřebuji dát. V tom případě. Jo. Takhle. Počkat. Opatrně, abyste nespadli. Když tam dáme. Takhle. Jo. Ano, ano, ano. Tak, to dáme dovnitř, zaklepneme, tak, ty následovně, vytáhneme si tu síťovinu, tak, se to sundám do rukavice, takže, vezmeme to tímto válečkem, tak, teď to vezmeme pod tímto válečkem. I pod tímto. Tak. Takhle. Tak. Já bych takhle tu nejď, ano. A teď si uděláme takovou tu. Zasuneme mezi tohleto. Toho pás, tady k tomuhle. Měl by to takhle být. Tak. Kdyby si to chtěl právě, ono se někdy se může stát, že se to namotá, jo? Někdy se stane. Když se to namotá a musí to uříznout, vytáhnout a znovu tohle udělat. Někdy se to prostě stát může. Říkal Pavel. Takže to asi dávno bude.
Tak, uvidíme, co udělá. Tak. Zapneme si to. Dáme. Počkej, podíváme se to, co se stalo. Jdem si nahon. Jo, takže toto. Takže musíme dát nahoru nůž, že tohle nám se na dolů. Takže. Máte nahoru. A mělo by to jít, i by to mělo jít. Takže bychom měli dostatečně zatažený balík. Jo, jasně. Tak. A síťovina. Jedna. Tak, tady to. To bychom měli. Takže. Síťovinu bychom dávno měli. Trošku jsem si s tím trošku to, ale takové jsme se podařili, takže si vezmeme rukavice tady zhora. Tuto desku taky dáme dovnitř. Nebudeme tady dělat bordel nikde. Podíváme se rovnou na olej. Jak je na tom, na mazecí soustavě. Fuj. Tak. No, je tam půlka, ale dole. Když už teda stojíme, tak ho tam teda dolejeme. Když už teda stojíme, to mi dolítej teda. Otevřem si. Tak. Stačí. Stačí. Máme. Počkej, ještě chci to, tady tento, jo. Tento. A přikrajeme. Tak, to bychom měli. Je mi vedro jak prase teda, mám řeknu s tou kamerou na hlavě. Tak, tohle máme, toto máme. Toto máme. Tak. Já nezvyk tam tu síťovinu dávat sám, takový nic moc. Čestně ruce umeju. Tak tu dej máme. Vidličko. Namidlíme ručičky. No, tyjo, to je když máš z webaně teplou vodu, kurni. Jenom se vykoupat. Ani člověk nemusí ohřívat. Jak to je zapálený. Jak to je. Tak jo, jdeme na to. Jdeme chvilku jezdit. A tohle bude. Tak. Tak. No, taková vsuvka, já jsem si zapomněl říct skrz tu jihlu a tomu borcovi změřit ten válec. Tak jdeme na to. Já jsem už teda přijel na pšeničnou slámu, ale to vůbec nevadí. První co, tak mu změřím ten válec. Nějaký myslím, že to chtěl změřit ten válec. Takže. Šup. Tady jsem. Tak. Ten válec má 2 metry a půl centimetru na šířku, jo. A když to vezmu takhle, tak má 20 průměr a je to i klasika, jak to vidíš, jo, jak to tady je udělaný. Tady tu
tady udělaný šup. Prakticky tohle už je postoj na tomhle. Když je víc fotek nebo fotky, tak mi napiš do toho na Instagram nebo někam. Tak. A i ta jehla. S ním měří se s ní vlhkost balíku. Mělo by to být u slámy do 15%. Takže když bych to napíchnu, tak by to mělo mít. Tak, až to zapíchnu. Má 8,5, takže to je v pohodě. Lepší dopíchnout do více. Do více míst taky 8,5, do jádra. Jo, jí tam bylo 9,5, to je v pohodě. Takže tady taky těch 8,5. To ne, že by se to seklo, ale prostě buď je ta vlhkost menší, anebo stejná, nebo taková, která nespoň, jo, tady bylo 9,3, 14 kousek. Tady to jo. Mělo kolik? 8,5. A když přiběhnu k tomuhle bolíku, tak to má taky 8,5. 8,5. Takže tohle už je úplně v pořádku. S tímhle se nic nestane. Jo, nejde to, že to je ještě na ruku, tak hned to hned naše nabíhá, takže rozbitý to není, je to v pořádku. Je to ideální vlhkost, ta sláma je ideální. Jo, takže to je bomba. Tam na začátku jsem to měřil, tak tam bylo vlhčej tam dole, tak tam to mělo kolem tě 18, ale u toho je jedno balíku asi jenom. A pak už to bylo 15 a už tady mají 8. Takže skrz tohle, dá se to použít samozřejmě na seno. Úplně stejný princip, takže tak. Takže promiň, jestli jsem na to zapomněl a já ti zase zpátky do toho původní videa občas. Takže chcem se rádi, takže my si vzal jsem si všechno to, co potřebí, co jsem měl asi, jo ne. Jsem se dával, takže to vám. Tak, vyfusne balík. Ještě rychle zkontroluju, jestli tu tam mám všechno, jestli jsem tady nezapomněl dát. Dobrý, máme všechno. To je dobrý, je to dobrý. Máme všechno. Tak. A jedem, pršíme dál. Cítíme, máme nandanou. Je v pořádku. Jo, já se ještě nějaký rysování nechat na nějakého jiného videa. Tak já doufám, že se vám Fadloch líbil. Jestli jo, tak nezapomeň na like, odběr, sdílej, komentuj. Pokud chceš, sdílej, podpoř mě na PayPal, pokud chceš, odkaz je v popisu. Měj hezký den a u dalšího Fadlochu se měj a zdar.